Další pokračování nevysvětlitelných jevů a fenoménů z pera Viktora Farkase. Uveďme jej slovy nositele Nobelovy ceny Nilse Bora, který pronesl k mladému vědci: Vaše teorie je střeštěná, ale nedostřeštěná na to, aby mohla být pravdivá. Viktor Farkas Průvodce nevysvětlitelnými jevy Čtvrtá část. Bez vedení k cíli Z roku 1941 pochází výmluvný příklad, který zůstal zevrubně zdokumentován i přes válečné události. V kanálu La Manche vypukl na nákladní lodi požár. Posádka se zachránila a zanechala planoucí loď svému osudu. Ta se však ku podivu nepotopila, ale doplula na kotviště u britského pobřeží. Bylo to naprosto nevysvětlitelné, neboť nákladní loď by musela vlastní silou uhasit požár, urazit téměř 100 kilometrů ve tmě, proplout klikatou dráhou ke svému pozdějšímu kotvišti a tam se i uvázat. Navíc je nutné zdůraznit, že zmíněná přibližovací dráha je nesmírně úzká a vyžaduje náročné manévrování mezi skalními útesy, Mnohdy byla vzdálenost mezi nimi jen o pár centimetrů větší než šířka plavidla. Stručně řečeno holá nemožnost. A přesto se stala. V roce 1984 se holandská nákladní loď Pergo obdobným způsobem zepřela svému stroskotání, když prudká bouře poblíž norského pobřeží přinutila posádku k tomu, aby plavidlo opustila. Všichni muži byli odvezeni záchranou helikoptérou. Opuštěná loď se však přece jen osudu hned tak nepodala. Bez jakékoliv navigace urazila 300 kilometrů přes rozbouřené Severní moře až k přístavu Dunbar ve skotském East Lothian. Zdá se, že některá plavidla však nestandardně nejednají jen sebezáchovném pudu, nýbež i z ušlechtilých motivů. To je představa, která je ještě bizarnější než vše, co jsme uvedli dříve. Velrybářská loď Canton o výtlaku 227 tun vyplula v červnu roku 1887 z mateřského přístavu New Bedford v americkém státě Massachusetts, aby se v jižním Atlantiku věnovala svému obvyklému krvavému řemeslu. Jakmile se podařilo harpunovat předpokládaný počet obrovských mořských savců, dopravit je na palubu a tam je zpracovat, Kanton zamířil s napnutými plachtami k ostrovu svaté Heleny. Na ostrově, který je spojován s vězněním Napoleona Bonaparta, byl úlovek vyložen a námořníci doplnili zásoby vody. Pak měla následovat další lovecká výprava do jižního Atlantiku. Plavidlo se však rozhodlo vykonat důležitější misi. Krátce po opuštění svaté Heleny, Kanton nabral zcela jiný kurz. Loď ignorovala veškeré kormidelníkovi pokusy a dokonce i směr vanoucích větrů. Neomylně mířila k neznámému cíli. S použitím všech prostředků se kapitánovi Georgi Howlandovi a jeho posádce několikrát podařilo vnutit tvrdošíné lodi svou vůli, ale pokaždé je nakrátko. Kanton se vždy vrátil ke svému osobně zvolenému kurzu. Nakonec loď získala jasně navrh. A kapitán Howland filozoficky usoudil, je to dobrá loď. Neexistuje důvod, proč by neměla poslouchat kormidlo. Tady jde u určitě o zásah prozřetelnosti. Podáme se jí, necháme se překvapit, kam doplujeme. Po tomto rozhodnutí trávil americký kapitán většinu času na palubě, kde mlčky postával u zábradlí. Třetí den nechtěného výletu spozoroval první důstojník Anton Cruz na mořské hladině daleko před přídí několik bodů. Když se k ním kanton přiblížil, ukázalo se, že jde o záchranné čluny obsazené zcela vyčerpanými lidmi, kteří z posledních sil mávali a chraptivě křičeli. Byla to posádka britské obchodní lodě Monarch. Asi 12 kilometrů od misu Dobré naděje na ní vypukl požár, a bylo nutné plavidlo okamžitě opustit, protože plameny už nedali se zvládnout a hrozilo, že proniknou k nákladu více než 200 beden dynamitu. Pasažéři i posádka byli trýzněni hladem a žízní a v malých záchranných člunech urazili bez jakékoliv navigace téměř 300 km. Směřovali přesně do trasy plavby, kterou si kanton sám zvolil. Matematickou pravděpodobnost náhodného překřížení dvou rozličných kurzů lze vyjádřit poměrem jedna ku několika bilionů. Kapitán Holland obdržel jako odměnu za tuto dramatickou záchranu stříbrný čajník a od Liverpoolské společnosti pro lodní vraky a humanitu zlatou medaili. Námořník, který měl už od 16 let pod nohama převážně jen lodní palubu a byl skvělý navigátor, usoudil, že vyznamenání by si vlastně zasluhovala loď Kanton. Tomu, že loď byla pro popsanou záchranou akci využita jen náhodně, nasvědčuje okolnost, že předtím ani potom nikdy neprojevila sklon k samostatnému svéhlavému chování. A jistě by k němu během dlouhé služby od skonstruování v roce 1835 v Baltimoru až do likvidace ve 20. století našla dostatek příležitostí. Přítulné, truchlící a pomstychtivé lodě Pokud je nám hypotéza o tom, že jsme hračkou neznámých sil poněkud zdálenější než představa, že některé objekty mají cosi jako duši, mohou nám právě lodě dodat v tomto ohledu pozoruhodné indicie. Některé z nich se chovají přímo lidsky: jedny truchlí jako pozůstalí psy, další jsou přítulné, jiné se dokonce mstí. Nepatří to však rovněž k hrátkám, které s námi kdo si provádí. Po mnoha letech strávených na rybářském kutru Sýlión odešel kapitán Martin Olsen do zaslouženého důchodu. Měl však svou loď z celého srdce rád a tak se od ní nechtěl odloučit ani jako penzista. Zakotvil ji na Mělčině v Pangetsandu poblíž sídlu ve státě Washington, nedaleko od svého domu. Starý námořnický vlk trávil na palubě plavidla, které už stejně jako on nebylo aktivní, hodně času a vzpomínal na krásnou dobu prožitou na moři. Tak uplynulo deset let. Den za dnem, měsíc za měsícem, rok za rokem se božil starý čun hlouběji do písčiny. Jednoho bezvětrného dne starý kapitán zavřel oči navždy. Moře bylo naprosto klidné. Sílion se však nevysvětlitelným způsobem uvolnil z písečného sevření, a plul po zálivu sem a tam. O tři dny později byl kapitán Olsen pohřben na ostrova Bambridge. K překvapení truchlících pozůstalých se pohřebního obřadu účastnil i nečekaný host, Kuter C. Leon. Loď zamířila k ostrovu a přistála na místě, kde bylo nejblíže ke hřbitovu. Okamžitě po pohřbu zase vyplula. Všeobecné překvapení bylo ještě větší, když zaujala původní místo na písečné mělčině poblíž domu svého dlouholetého majitele. V husté mlze, která 19. března 1884 ležela před severofrancouzským pobřežím, se setkali dvě lodě při pozoruhodné schůzce, již bylo souzeno vejít do mořeplaveckých análů. Jedna z nich byla frigorifík, První francouzská loď s chladícím zařízením v podpalubí. Vyplula z pasaže ve Španělsku a mířila do Ruánu. K ní se přiblížila anglická uhelná loď Ramny. Ta se vydala ze svého domovského přístavu v Cardiffu do francouzského města La Rochelle. Na palubě Frigorifík kapitán Raoul Lambert a jeho posádka zaslechli vzdálené houkání sirény, ale nedokázali zjistit, odkud varovný zvuk přichází. Kapitán tedy nechal zastavit stroje a lodní píštěli třikrát varovně zapískali. Nikde se nic nepohnulo. Francouzská loď znovu vyplula, přičemž neustále vyzváněla na lodní zvon. Z nenadání se na pravoboku ozval pronikavý pískot a dunění strojů. Z mlhy se vynožil černý netvor a mířil přímo proti frigorifík. Kormidelník se srážce sramny marně pokoušel zabránit. Bylo příliš pozdě. Střed plavidel, provázený skřípáním deformovaného a trhajícího se kovu, připomínal výbuch. Silou nárazu se francouzský parník zastavil. S proraženým bokem se naklonil na levobok. Kapitán Lambert přikázal posádce, aby i hned frigorifík opustila na záchranném člunu. Všechny námořníky přijala na palubu ramny. Těžce poškozená francouzská loď se ztratila v mlze nad mořskou hladinou, pod níž měla zanedlouho klesnout. Členové posádek obou plavidel o tom byli jednoznačně přesvědčeni. Byl to však z jejich strany velký omyl. Uhelná loď se nacházela už více než 3 kilometry od místa havárie, když anglický kapitán John Turner zahlédl v cárech mlhy temný obrys. Přízrak se podobal lodi, ale pohyboval se naprosto neslyšně. Za chvilku zakřičel plavčík na stěžni. Loď na pravoboku! Jako při děsivé repríze předcházející katastrofy se z šedé mlhy vynořila lodní příď. Bez sebemenšího zvuku a se smrtelnou cílevědomostí tajúplné plavidlo neomylně zamířilo k ramny. Byla to frigorifik. Otočit na pravobok, nařídil Tárne. Úhybný manévr se zdařil doslova v posledním okamžiku. Francouzská loď proplula kolem jako moderní bludný holanděn a opět se skryla v mlze. Zatímco ramnej pokračovala v plavbě, oba kapitáni diskutovali o tomto zvláštním případu. Podle toho, co je obecně považováno za normální, by už frigorifík musel ležet na mořském dně. Turner usoudil, že to zřejmě bylo jiné, podobně vyhlížející plavidlo. Lambert s ním rozhodně nesouhlasil: Poznám přece vlastní loď. Za nedlouho byla tato otázka jednoznačně rozřešena. Plavčík v lodním koši opět ohlásil neznámé plavidlo. Tentokrát všichni zírali jako hypnotizovaní před sebe do neprůhledných cárů mlhy. A skutečně, tomu, co se k ním přibližovalo, se nedalo dost dobře uvěřit. To musela být iluze. A přesto to byla skutečnost. Tarner vydal patřičné rozkazy. Tentokrát nařídil, aby Ramny provedla úhybný manévr širokým zpětným obloukem. Bohužel ho ale nemohla vykonat, protože Frigory odřízla cestu. Lodí Ramny otřásl náraz, došlo ke srážce. Po ní útočník opět zmizel v mlžném závoji. Anglická uhelná loď byla odsouzena k zániku. Trhlinou, kterou způsobila kolize s frigorifík, pronikala do skladovacího i strojového prostoru plavidla voda. Ramny se začala potápět. Potkali tak osud, který byl vlastně o něco dříve určen francouzské lodi. V horečném spěchu byly na vodu spuštěny dva záchranné čluny, v níž se tísnily posádky obou neblahým osudem pronásledovaných plavidel. Za nimi se ještě chvíli tyčila záď proražené ramny, nedlouho ale britský parník zmizel v temných hlubinách. Záchranné čluny nabrali přímý kurz k nejbližšímu místu na pobřeží. Byl to stejný směr, jakým se vydala i francouzská přízračná loď. O čtvrt hodinu později nechali námořníci v záchranných člunech oblast husté mly za sebou. Před nimi se rozkládala klidná mořská hladina s nedalekým spásným břehem. Z nenadání se v nedaleké mlžné stěny vynořila frigorifik. Opisovala široký oblouk, přičemž její plavební dráha byla stále nepravidelnější. Nenechali jste na palubě nikoho, že? Otázal se kapitán Turner svého francouzského kolegy, který tuto možnost vehementně popřel. Po chvilce angličan dodal. Pokusme se ji zahákovat, třeba ji dokážeme dopravit do přístavu. Čluny zahájili pro následování. Po několika namáhavých přibližovacích manévrech se oběma kapitánů v doprovodu několika dobrovolníků podařilo vystoupit na palubu. S hlasitým voláním frigorifík prohledali, ale v skutku na ní nikdo nebyl. Plavidlo se už bohužel nedalo zachránit. Zatímco se muži snažili přijít záhadě na kloup, začala se francouzská loď pomalu, ale nezadržitelně potápět. Poslední náraz ji definitivně dorazil. Když se z trupu frigorifík ozvalo výmluvné zabublání vody následované hřmotným rachocením, musel kapitán Lambert po druhé vydat příkaz k evakuaci. Posádky obou lodí ze záchranných člunů sledovaly, jak se i druhý účastník opakované lodní srážky vydává na nenávratnou pouť na mořské dno. Muži zažívali přímo strašidelný pocit. Leckomu z nich přejel po zádech ledový závan, když se nad Fík uzavřela mořská hladina – Vypadalo to, jako by se loď rozhodla v klidu zemřít po tom, co vykonala svou pomstu na ramny. V dějinách moře plavby je tento případ znám jako pomsta lodi. Je pochopitelné, že se nemohlo neobjevit přirozené vysvětlení této události. Mužům se prý před potopením francouzské lodě podařilo zjistit, že strojový prostor Frigory nebyl úplně zatopen takže stroje při nejmenším teoreticky mohly ještě určitou dobu pracovat. I záhadný kurz plavidla byl údajně vysvětlen. Kormidlo bylo přivázáno řemenem. Upevnil ho tak kormidelník, ale zapomněl na ně, když se všichni snažili dostat do záchranného člunu. Úřady se domnívaly, že frigorifík proto mohla spirálovitě kroužit a dvakrát překřížit dráhu ramny. Přesně za to třikrát, pokud by se kurzy obou lidí prodloužily za bod jejich zániku. O exponenciálně narůstající nepravděpodobnosti každého setkání úřady zřejmě z pouhého ostychu neutrousily ani slovo. Ani toto více než spekulativní, takzvané přirozené vysvětlení, v uvozovkách přirozené vysvětlení, ani představa o živlé lodi na pomstychtivém tažení nemohou uspokojit racionálního ducha. Vzhledem k průběhu události není hypotéza, že v pozadí veškerého dění stály jakési záhadné síly o nic méně přijatelná než ostatní absurdní skutečnosti. Přesto bychom neměli dospívat k předčasným závěrům. Podívejme se raději na řadu dalších případů, v níž neživý objekt začal z nenadání sám od sebe konat. Zhlédněme odvodní hladiny k nekonečným modravým výšinám tam, kde přivázaná páka ručního řízení rozhodně nemůže vysvětlit bezpilotní letový manévr. Pak uvidíme, jestli je nebo není všechno v pořádku. Eskapády bezpilotních letadel. Posádky letadel často informují o setkání s bezpilotními letouny, a to v nejrůznějších letových výškách. Hodnověrně doloženo je ku příkladu prázdné tryskové letadlo Learjet, které bylo v roce 1983 pozorováno nad Severním mořem. Vrchol absurdity představuje sólový letecký výlet, jímž v roce 1986 ohromila Cessna 172 posádku kanadské letecké základny Chantam v New Brunswicku. Přítomní muži nevěřili svým očím, když malý letoun z vlastního popudu bezchybně odstartoval, provedl nad letištěm několik výkrutů a zase spořádaně přistál. Samotné přistání už nebylo provedeno dokonale, Protože stroj se při něm převrátil. Na palubě nebyl pilot, jak nadevší pochybnost zjistili pracovníci základny, kteří se okamžitě k letadlu dostavili. V takových případech nám vlastně nezbývá nic jiného, než pomýšlet na posedlost. Tím jsme ale připraveni na seznámení s jedním z nejvíce zdokumentovaných a analyzovaných, i když nevysvětlitelných případů posedlosti, strašení nebo oč vlastně šlo, který se odehrál nad oblaky. Duchové letu 401 Případ věhlasného letu 401 z New Yorku do Miami v prosinci 1972 spojuje celou řadu rozmanitých prvků, z nich se žádná nedá vysvětlit přirozeným způsobem lze na něm zřetelně předvést, jak těžké je kategorizovat neznámé fenomény, ovšem také to, že se i v duchařském příběhu mohou ukrývat indicie podporující teorii o neviditelných loutkářích, kteří si možná něčím podobajícímu se nebeským šachům zahánějí dlouhou chvíli a mohou stát za záhadnými jevy. Kdo ví? Ale ať už za podobnými úkazy vězí cokoliv, normální to v žádném případě není. Dva roky před zmíněným osudovým letem představila americká letecká společnost Lockheed svůj model L-1011 Tristar. Tento stroj měl konkurovat na trhu velkoprostorových tryskových letadel Boeingu 747, což se také podařilo. Četné letecké společnosti si objednali úctyhodná množství nových letounů, mezi nimi i TVA a Eastern Airlines, které chtěli koupit 50 strojů a zařadili Tristary v roce 1972 do své flotily na základě jejich příjemně tichého chodu jako takzvaného šeptajícího letadla. Zpočátku veškerý provoz těchto strojů probíhal naprosto bezporuchově. Potom ale havaroval první číslo 310, začal létat s cestujícími 21. srpna 1972 a ve flotile Eastern Airlines byl pokládán za nejlepší stroj. Stalo se to 29. prosince téhož roku při letu 401 nad floridskou oblastí Everglades, 18,7 míle západo-severozápadně od Miami, kde dopadl na zem rychlostí 227 mil za hodinu. Zahynulo 101 osob, celkem jich na palubě bylo 176. Mezi nimi letecký kapitán Robert Albín Boploft a letový inženýr a druhý důstojník Donald Louis Don Repo. Samozřejmě, to bylo tragické neštěstí, ale nešlo o nic nevysvětlitelného. Podivnosti se objevily až později a delší dobu byly poměrně s úspěchem zamlčovány. Až o dva roky později narazil americký novinář John Farr zcela náhodně na tento příběh. Jeden z nejbizarnějších v dosavadních dějinách letectví. V roce 1974 nezávazně rozmlouval při letu společnosti Scandinavium Airline se stevartkou. Vyprávěla mu, že mezi personálem všech letových linek koluje fáma o doprovázení letu Eastern Airlines duchy. Falerovi se to zdálo divné, že by se přízraky omezovaly jen na jednu leteckou společnost. Jako profesionální příslušník novinářského cechu dobře věděl, jak snadno podobné pověsti začínají žít vlastním životem a šíří se přímo epidemicky. Na odpověď Sevardky již tuto námitku uvedl, proto nikdy nedokázal zapomenout. Zněla takto. Ten příběh ale zůstává pořád stejný, možná proto, že se odehrává ve skutečnosti. Jeho tehdejší práce na příběhu o hrozící atomové nehodě, k níž téměř došlo poblíž Detroitu, napsal o ní knihu Detroit jsme téměř ztratili, však vyžadovala téměř všechny jeho síly. A tak zvěst o invazi duchů na letové linky jednoho dopravce uložil do podvědomí. O rok později letěl se společnosti Eastern Airlines ze San Juanu do New Yorku. Přitom se rozpomněl na duchařský příběh a žertem se otázal z té vartky, jestli jim už duchové dali vale. Reakce mladé ženy byla nečekaně ostrá. Na tom není nic smíchu, odvětila. Já jsem se s nimi už taky setkala. Faller se jí rozpačitě omluvil. K žádné velké ochotě jí to ale nepřimělo, protože tato stewartka patřila, jak se později ukázalo, k velkému okruhu zaměstnanců Eastern Airlines, kteří si vyprávěním o přízracích jen způsobili mrzutosti. Například museli podle pokynu nadřízených navštívit psychiatra. Když se od ní Johnu Fallerovi přesto podařilo získat fascinující poznatky, rozhodl se pátrat dál se zarputilostí loveckého psa začal schromažďovat materiál. To, nač narazil, bylo natolik neuvěřitelné, že z toho nakonec vznikla kniha Duch letu 401, která vyšla v roce 1976 a vyvolala takovou odezvu, že její téma posloužilo o dva roky později jako předloha hned pro dva filmy. Bylo a zůstává skutečností, že mrtví členové posádky havarovaného letounu číslo 310 se pravidelně objevovali a objevují ve strojích stejného typu. Svědků z řad personálu a pasažérů se dala najít celá hromada. Všichni byli a jsou naprosto důvěryhodní. Mnozí měli dlouholeté zkušenosti s létáním a dokonalou pozorovací schopnost. Výpovědi odpovídali i v detailech. Ačkoliv je uváděly osoby, které spolu neudržovaly žádný kontakt. To se týká i podivných průvodních okolností, jako ku příkladu citelného poklesu teploty během tajůplných zjevení. Každé přirozené vysvětlení stroskotalo samozřejmě na skutečnosti, že mnohé popisy obsahovaly podrobnosti, které nebyly veřejnosti známé, i na tom, že světkové podle fotografií identifikovali Boba Lofta a Dona Repa, ačkoliv většina z nich oba piloty za jejich života nikdy nepotkala. Mezi četnými svědky se vyskytují i renomované osobnosti, včetně jednoho viceprezidenta letecké společnosti, který uvedl, že se domníval, že hovoří s kapitánem svého letu, než ve svém spolubesedníkovi rozpoznal mrtvého Boba Lofta. Jindy se pasažerka obrátila na stevarda s dotazem, kdo je ten mlčící muž na sedadle vedle ní. Záhadný muž v uniformě pilota se na to před jejich očima i před očima mnoha dalších pasažérů rozplynul ve vzduchu, což ženě přivodilo hysterický záchvat. Později na fotografiích poznala Dona Repa. Jeden pilot a dva stevardi, kteří prováděli poslední kontrolu před letem, uvedli, že je zjevení Lofta, který s nimi hovořil a poté se rozplynul, natolik rozrušilo, že let musel být odložen. Tyto události vyvolaly takový ohlas, že na ně v roce 1974 dokonce zareagoval i informační bylten -in společnosti. Americké nadace pro bezpečnost. Skeptici článek označili za zdroj duchaření, což ale přímý světkové setkání s duchy pilotů označili za jasné znevažování jejich zážitku. Pochybovači ke svým závěrům dospěli zjevně podle známé zásady, že co nemůže existovat, existovat prostě a jednoduše nesmí. V přísném utajení byl v několika tzv. šeptajících letadlech společnosti Eastern Airlines vykonán obřad exorcismu, který ovšem na duchy nezapůsobil ani v nejmenším. Naopak, frekvence jejich výskytu se ještě zvýšila. Managementem společnosti nařízené vedení letových denníků mělo na léčení příznaků stejný vliv, jako psychiatrická péče o členy posádky, kteří ohlásili zjevení duchů. Vyskytli se i světkové, kteří s nimi dokonce komunikovali. Jeden z přízraků varoval tři členy posádky letounu číslo 318 před požárem, který pak v pohonné jednotce skutečně propukl. Zdálo se, že obzvlášť Repo plní funkci přízračného ochranitele nad letadly. Jednomu leteckému inženýrovi, který se právě věnoval údržbě a kontrole stroje připraveného pro další let, sdělil. Nemusíte už nic dělat. O všechno jsem se postaral. Stevartka vypověděla, že v průběhu letu zahlédla nějakého uniformovaného muže při opravě topného tělesa. Odpovědný letový inženýr přísahal na vlastní život, že se inkriminovaného tělesa ani nedotkl, ani nikdo jiný v této funkci ani uniformně na palubě nebyl. Stewardka pak na fotografii identifikovala repa. Jiný letový inženýr, který chtěl zjistit, co vydává nezvyklý klepavý zvuk v nákladovém prostoru, se tam potkal s repem, jenž se o odstranění závady už zřejmě postaral. Protože podobná hlášení nebrala konce, rozhodlo se vedení Eastern Airlines se skřípotem zubů a proti všem zákonům tzv. zdravého lidského rozumu pro postup, který si plně zasluhuje označení zoufalý čin. Bylo vydáno nařízení, aby z duchy postižených šeptajících letadel flotily L1011 byla odstraněna a zničena řada přístrojů a konstrukčních dílů, mezi nimi výtahy, rádia, ventilátory, sedadla, kryty, topná tělesa a hlasový záznamník v kokpitu. Uvedená zařízení byla v bezvadném stavu a všechna fungovala bez náznaku poruchy, ale měla jedno společné. Pocházela z vraku zříceného letounu číslo 310. Použitelné součásti a přístroje byly po důkladné kontrole namontovány do sesterských strojů, většinou do čísla 318. Po jejich odstranění a zničení invaze duchů rázem ustala. Dá se tento gordický uzel spletený ze záhadných nitek vůbec rozvázat? Na tuto otázku se dá jen těžko odpovědět. Pokud bychom chtěli tento problém řešit mečem jako Alexander Veliký, zřejmě bychom přetrhli i jemnou červenou nitku, kterou se od samého počátku snažíme najít. O výše představeném případu by se mělo spíše diskutovat, než se pokoušet o jeho násilnou kategorizaci nebo lámání přes koleno. Mysteria, která se v něm projevují, jsou rozmanitá. V podstatě máme jedinou jistotu – došlo ke zjevením, která byla jakýmsi způsobem spojena se součástmi havarovaného letounu. Duchovními i spirituálními prostředky jsme se jim na kobylku nedostali, ale prostým zničením hmotných předmětů ano. Tečka. Dá se z toho, necháme-li stranou výklady vztahující se k existenci onoho světa, vyčíst původní utajení manipulátorů, kteří si pohrávají s oživenými, v běžné realitě neživotnými předměty? Navrhuji v tomto případě jinak nepřípustné přenesení důkazního břemena na odpůrce a vyzývavě tvrdím. Každopádně z toho nelze vyvozovat opak. Pro fenomén jehož podstatu se snažíme pochopit, Není typická práce s veřejností, neměné chování, nebo dokonce jednoznačnost, náklonosti či negativních emocí. Má mnoho tváří, které nijak neusnadňují nalezení jednotlivých kousků zapadajících do celkové skládačky. Ale ať už se v letadlech společnosti Eastern Airlines ve skutečnosti odehrálo cokoliv, můžeme z toho nesporně vyvodit následující závěr. Nejsme pány ani svých vlastních výtvorů, ať je používáme na zemi, ve vodě, nebo ve vzduchu. Podměšilé instalace No jistě, automobily nebo letadla jsou velmi složité výtvory s obtížně postižitelným vnitřním životem a velmi podezřelou elektronikou. Třeba se to či ono přece jen může nějak osamostatnit. No dobrá. Přijímám tuto výzvu. Přikročme k zásadní zkoušce a porozhlédněme se po podobných jevech v tak často připomínaném každodenním životě. Setkáváme se v něm také s podměšilými objekty, s nesporným vlastním životem. Ano, dokonce víc než často. Projevuje se tu tak neuvěřitelná a odstrašující mnohotvárnost že i těm nejnevinnějším předmětům je vlastně nutné přistupovat s hlubokou nedůvěrou. Jsme za všech okolností pány ve vlastních domech a bytech. V žádném případě. Bytové zařízení, domácí nářadí, instalace všeho druhu a tak dále mívají svou vlastní hlavu. Nechme před našima očima definovat bez komentáře nikoli však neuspořádaně kaleidoskop, který nám nabízí Lial Watsons v knize Povaha věcí. V roce 1979 byla Phyllis Serdálová doslova vypuzena ze svého vitu v Bernsley v anglickém hrabství Yorkshire, už zase Yorkshire, kde došlo i k jiným vodním hrádkám, zohavováním zvířat a kde se k životu probrala mnohá auta. Neštěstí postihlo v podobě dvou nových pochromovaných vodovodních kohoutků nad umyvadlem. Jakmile byly nainstalovány, začaly se samovolně otáčet. Tento úkaz trval nepřetržitě dnem i nocí. Bylo naprosto lhostejné, jak pevně byly kohoutky utaženy. Prostě se začaly od sebe otáčet a voda tekla do umyvadla. Instalatéři se v tom domě doslova míjeli ve dveřích. Kohoutky byly mnohokrát vyměněny, ale výsledek se rovnal nule. Přesněji řečeno, i ty nově namontované se samovolně otáčely a voda z nich proudila bez ohledu na přítomnost odborníků. Inženýři, instalatéři, technici a další odborníci navštívili utrápenou paní Redhálovou celkem 980 aniž dokázali objevit sebe menší náznak vysvětlení záhadného úkazu. Jedinou, ovšem nepříliš uspokojivou možností nápravy, by bylo úplné vypnutí vody. Nervově vyčerpaný zástupce místního úřadu o tajuplném chování vodovodních kohoutků prohlásil. Pokud má někdo sebe menší představu o tom, co se tu vlastně děje, rádi si ho vyslechneme. Problémy, které má Colin Smith v britském Milton Keynesu se splachovadlem na WC se vůbec netýkají látkové výměny. Kdykoliv začne vanout západní vítr, jeho klozet se začne samovolně splachovat. Je to nevysvětlitelný jev, s nímž se pan Smith snaží co nejlépe zžít. Předvádí ho svým přátelům jako atrakci, ale ve skutečnosti neví, jak se ho zbavit. Méně zábavné jsou reakce, které vyvolávají kalifornské toalety. Jeden z jaderných reaktorů na kalifornské univerzitě se s neomylnou přesností samočinně vypíná, jakmile v jednom ze sousedních domů někdo spláchne. Nikdo neumí říct, co je toho důvodem, takže se proti tomu nedá nic dělat, pomineme-li možnost zákazu používání hygienického zařízení. Výtah bez proudu jezdí dál. V anglickém Southportu na pobřeží Merseyside měl být v roce 1968 zbourán starý hotel. Před zahájením demoličních prací byla samozřejmě odpojena elektřina. Stařičký čtyřstunový výtah však o tom neměl sebe menší tušení. K nevýslovnému údivu dělníků začal z ničeho nic jezdit nahoru a dolů. Ačkoliv byl proud vypnutý, světelná tabule ukazovala, kde se masivní výtahová klec právě nachází. Jakmile se v některém poschodí zastavila, dveře se pohostině otevřely. Je pochopitelné, že nikdo nenastoupil. Předák demoliční party ani na okamžik nepochyboval o tom, že někde ještě existuje další elektrická přípojka. Vyrozuměl pracovníky v Liverpoolské elektrárně, aby poslali někoho, kdo by toto nebezpečí zlikvidoval. Vedení je bez proudu, prohlásili rozhodným hlasem přispěchavší odborníci. Do téhle rozvaliny už nejde ani ampér. To, že výtah popojížděl, neměl žádný elektrotechnický důvod. Sorry. A elektrotechnici z elektrárny se otočili ke dveřím. Když chtěli výjít na ulici, dveře výtahu se jakoby na výsměch zavřely a kabina vyjela do druhého poschodí. Tím pohár trpělivosti definitivně přetekl. Byla zablokována brzda výtahu a mechanici odstranili i mechanismus určený pro manipulaci v případě nouze. Teď měl rebelantský výtah ukázat, co dovede. Hned následujícího dne si na tom dal opravdu záležet. Když se dostavil televizní štáb britské stanice BBC, aby o tomto podivném úkazu natočil reportáž, výtah se před ohromenými filmaři producíroval ješítně jako rozmazlená filmová hvězda. Jeho dveře se otvíraly a zavíraly, kabina vyjížděla a sjížděla rychleji než za běžného provozu. Jakmile se výtah stal televizní hvězdou, nebylo s ním k vydržení. Celé týdny jezdil nahoru a dolů a vyzývavě bouchal dveřmi. Dělníci nakonec přistoupili k netradičnímu řešení. Pomocí těžkých kladiv záhadný výtah rozmlátili. To sice nic nevysvětlilo, ale problém byl vyřešen. Nikdo tehdy nepřišel s jakýmkoliv technickým řešením byť by třeba bylo sebevíc přitažené za vlasy. Zbraň zachraňuje střelce. Nevždy se však spotřební předměty chovají nepatřičně. Občas projevují vůči utrápenému homo sapiens i slitování. Jako například puška, která aktivně zasahovala do věčného zápasu mezi dobrem a zlem. Nutno říci, že se naštěstí angažovala na straně dobra. V roce 1980 uprchla trojice vězňů s dlouhodobými tresty z jihoafrického vězení v Kronštatu. Při útěku se zmocnili pušky jednoho strážného. Zbraň byla v bezvadném stavu, nabitá a připravená ke střelbě. V tamním prostředí to byla nezbytná podmínka pro přežití. Přesto v rukou zločinců třikrát vypověděla službu. Uprchlíci se zabarikádovali s rukojmými v městské knihovně. Jedna z postižených mladá žena využila nestřeženého okamžiku a vyběhla s křikem ven. Gangster jí puškou namířil na záda a stiskl spoušť. Nic se nestalo. Ani po druhém stisknutí spouště nevyšel ze zbraně výstřel. Všichni tři uprchlí vězni pak opustili knihovnu, ukradli automobil a odjeli z města. Na venkovské silnici jim došel benzín. Farmář, který projížděl kolem, jim chtěl pomoci a zastavil. Až potom si všiml vězeňského oblečení a nedokázal potlačit polikaný výkřik. Trestanec na něj okamžitě namířil pušku a chystal se mu odměnit za prvé v dobré vůle kulkou vpálenou do hlavy. Zbraň po třetí vypověděla službu. Vězni nechali auto autem a prchali pryč, přičemž ozbrojený zločinec vstekle mrštil poruchanou puškou po farmáři. Ten ji zdvihl a dvakrát za sebou stiskl spoušť. Kulky zasáhly jednoho z trestanců do boku a druhého do ramene. Ještě ten týž večer byla povedená trojice znovu ve vězeňských celách. Předchozí výběrové selhání zbraně neuměl nikdo vysvětlit. Ještě bizarnější je však případ, když střílí zbraň, která by toho neměla být v žádném případě schopná. Střílející dětská pistolka Dukeova univerzita v Durhamu v americkém státě Severní Karolína je skutečnou mekou parapsychologie. Už ve 30. letech 20. století tam prováděl vystudovaný biolog profesor Joseph Banks Ryan zakladatel bádání o tzv. mimosmyslovém vnímání, své legendární hromadné a statisticky vyhodnocované pokusy PSI s neméně prosulými zenerovými kartami, pojmenovanými podle jednoho z jeho asistentů. Dnes má tento institut k dispozici neobyčejně rozsáhlou dokumentaci paranormálních procesů spojovaných s tajuplnou, avšak nepopiratelnou mocí lidského ducha Jedna z archivovaných zpráv by však měla být uložena spíše ve výzkumném ústavu, který možná bude jednou založen v institutu pro výzkum záhadných zásahů z jiného světa. Dotyčný dokument obsahuje výpovědi mnoha naprosto důvěryhodných svědků, kteří nebyli opilí ani zbaveni své právnosti. O dětské pistolce Tedy o věcičce, která rozhodně nikoho neohrožuje, protože při stisnutí spouště jen kovově cvakne, což vzdáleně připomíná výstřel. Jednoho dne však pistolka přestala vydávat i tento zvuk. Otec ji zanesl opravit do malého obchodu, kde ji synovi koupil. Bylo tu přítomno několik zákazníků. Vesměs vtipkovali, a pochybovali, že prodejce je schopen tuto smrtící zbraň opravit. Těžce zkoušený muž se pár minut v pistolce přehraboval a nakonec hrdě prohlásil, že vše je opět v pořádku. Odpovědí mu byly ironické pozbuzující výkřiky a smích. Majitel obchodu rozhořčení přiměl k výroku, že funkčnost pistolky dokáže se střelením hodin. Zároveň na ně zamířil a stiskl spoušť. Hodiny na stěně se roztříštily, jako by je zasáhla neviditelná kulka. V té době nebylo v obchodě ani stopy po průvanu, vozidla na silnici nespůsobila silné otřesy, prostě nic takového nemohlo jejich zkázu způsobit. Nastalo hrobové ticho, k němuž přispívalo i nevěřícné mlčení přítomných. Ještě dlouho trvalo, než se obyvatele městečka začali zabývat jinými záležitostmi. Záhadným chováním se samozřejmě nevyznačují jen dětské pistolky. I jiné hračky dospěly k vlastnímu životu, to víme z dochovaných písemných podkladů. Vezměme si třeba panenky. Panenky projevují vlastní vůli, Všichni známe baterii poháněné panenky pronášející jednoduchá slova a díky pokroku elektrotechniky i obstojné monology. V USA, kde jinde, už dlouho existují mluvící zelné panenky se zabudovanými magnetofony. Takové panenky lze vzájemně propojit, takže spolu mohou rozmlouvat a dokonce dokážou i společně zpívat. I bez tohoto působivého technického know-how však odvedla zcela jiná, obyčejná látková panenka Maggie z Melbourne v Austrálii nesrovnatelně vyšší a pozoruhodnější výkon. Její majitelka, osmiletá Nicole Hartová, jednoho dne prohlásila: Maggie mi řekla, že Jinx musí zemřít. Jinx byla rodinná kočka. Skutečně i téhož dne večer přejelo a usmrtilo auto. Nikolin otec, architekt Vens Hart, k tomu poznamenal: Moje žena a já jsme zpočátku mysleli, že si onu předpověď Nikol vycucala z prstu. Pak jsme ale ten hlas sami uslyšeli. Měli jsme pocit, že se nám to jen zdá. Je to záhada. Nejpodivnější na této groteskní zprávě je okolnost, že panenka, od níž se malá Nikol za nic na světě nechtěla odloučit, pronesla i další proroctví, ovšem výhradně jen o katastrofách. Od roku 1987 předpověděla s absolutní přesností smrt souseda, tři autonehody a diagnózu Nikoliny babičky rakovina. Celá Hartová rodina pokládá toto problematické nazírání budoucnosti za danajský dar. Jeho podstatu přesně vystihl otec. Nejbizarnější na tom je, že panenka nikdy neohlašuje nic pozitivního. Všechna poselství se vztahují k hrozícím neštěstím, k nímž posléze opravdu dojde. Je to nevýslovně deprimující. Už nevíme, jak takové zprávy o budoucích tragédiích zvládat. Jiná látková panenka zašla dokonce ještě dál a předvedla lidskému konkurentovi, kdo je vlastně s pánem v domě. To alespoň tvrdí Anthony Rossis z East Hartfordu ve státě Connecticut. Tento mladý muž byl silně přitahován k přítelkyni Margaret Tateové, ale záhy byl nucen konstatovat, že s ní zřejmě nezdílí postel sám. V případě jejich milostného trojuhelníku se ale nejednalo o jednu ze známých a v té době dosti častých form soužití, ale o muže, ženu a látkovou panenku. Třetím účastníkem tohoto svazku byla ledabile vycpaná nepřitažlivá věc sešitá z hadříků s pohyblivými údy a obrovskýma očima z černých knoflíků, avšak Margarit ji milovala. Dívka s panenkou, která seděla u stolu, když dvojice jedla, vždy rozmlouvala. Zpočátku se Tony k tomuto vrtochu přítelkyně choval tolerantně a utěšoval se vžitou představou, že dívky si prostě s panenkami hrají, dokonce i velké slečny, které už jsou jinak podle všech hledisek ženami. Časem se však jeho postoj změnil. Nejprve mu začalo vadit a potom vyvádět z míry a nakonec začal panenku nenávidět. Ta postupně převzala hlavní úlohu v jeho nočních můrách. Jednoho rána už toho měl plné zuby. Drsně uchopil panenku, stekle s ní zatřásl a zažval. Jsi jen úplně normální hračka, nic víc. V té chvíli mu hrudí prdela palčivá bolest, jako by ho někdo bodl rozpálenou čepelí nože. Mladý mu si strhl košily a zděšeně si prohlížel sedm krvácejících hlubokých škrábanců na prsou, které mu způsobily neviditelné drápy. Můžete namítnout, že takové případy už pocházejí dokonce s vysokou pravděpodobností z šedé zóny duchovní moci. Je to oblast neméně záhadných nadpřirozených fenoménů, u nichž nám nezbývá jediná útěcha, že totiž jejich původci jsme my sami. Osmiletá Nikol byla zřejmě obdařena vzácnou kombinací různých vloh, Pekognice ve spojení s psychokinezí, přičemž právě psychokinéze byla asi odpovědná za hlas panenky, který slyšeli i rodiče. U Anthony Rosyho mohlo jít k autoagresi, která je srovnatelná se známými stigmatizačními úkazy. A u střílející dětské pistolky mohl majitel obchodu mobilizovat na základě škádlení muž byl vystaven telekinetické síly, kterých si sám nebyl vědomý. Takový výklad podobných jevů je ovšem samozřejmě vyloučen, pokud stroje naprosto jednoznačně nezaútočí. Počítač, který neuměl prohrávat. Jak se můžeme dočíst v březnovém čísle Weekly World New z roku 1989, ocitl se ruský superpočítač M211 během šestého dne maratonského šachového turnaje v partii se sovětským velmistrem Nikolajem Gudkovem na pokraji prohry. Elektronický mozek už dostal ve třech partiích od lidských protihráčů MAT, a další porážka byla otázkou několika tahů. Když chtěl Gudko vtáhnout šachovou figurou, aby pokračoval ve hře, vyslal počítačkovou šachovnicí elektrický výboj, který jeho protivníka před stovkami diváků na místě usmrtil. To je technicky vysvětlitelné protože počítač pohyboval svými figurami pomocí elektrických impulsů, ovšem nikoli takové síly. Nejprve se při vyšetřování tohoto neštěstí uvažovalo o zkratu, avšak technickou poruchu, vnější vlivy, ani jiná přirozená vysvětlení, proč se kybernetický počítač změnil v popravčí nástroj, se nepodařilo zjistit. Ruské úřady dokonce diskutovaly o tom, jestli by počítač neměl být postaven před soud, protože stroj, který je dost inteligentní na to, aby hrál šachy, se nemůže vymykat odpovědnosti. Lec kdo usoudil, že tohle už je trochu přehnané. Jiným lidem ale tento záhadný příběh připomněl zprávu z 10. července 1984 o podobné smrti Číňana Chin So Junga, který v roce 1950 navrhl počítačový systém. Ten měl být schopen vyjadřovat emoce, ba dokonce je i cítit. Když v 80. letech skonstruoval nový počítač, starý stroj ho usmrtil elektrickým proudem. Konstruktorová žena byla přesvědčena, že šlo o vraždu ze žárlivosti že by se tak projevil známý Deus ex Machina, který se pouze přizpůsobil moderní době. Prozatím to nebudeme komentovat. Uvedeme si raději ještě několik neméně bizarních případů a budeme o povaze věcí dále přemýšlet.